Známe Danta a staráme se o to, co dělal Dante v té své době, komu ubližoval. Nestaráme. My se o to nestaráme. Čteme Danta a teď prostě čteme Selina. Tak dobrý den dnes v knihovně Václava Havla na Havel Channel. Vítám Annu Kareninu, Annu Kareninovou. My si budeme tykat, protože se známe. A ano, já si myslím, že pro každou knihovnu na světě ty jsi úplně živoucí šperk, protože ty nejen, že jsi přeložila, překládáš takový důležitý knihy, takový skvosty, ale ty ještě jsi podepsaná pod překladem minimálně 300 filmů. Překládala a sama píšeš eseje a články. A vlastně nejen to, tady by bylo 1000 důvodů tě tady mít a povídat si s tebou, ale my máme jeden čerstvý a to je vlastně udělení vysokého vyznamenání. Rytíř umění a literatury, nebo tedy rytířka řádu umění a literatury, jedno z vysoce ctěných francouzských vyznamenání, které si obdržela od francouzského ministerstva kultury. Říkám to dobře? Přesně. A předal mi ho, nebo ty insignie, mi předal předevčírem, nebo předpředevčírem francouzský velvyslanec na ambasádě v rámci takové slavnosti. No a já vím, protože z přátelského okruhu Revolver Reví si dostala cenu. Ano. Dostala si před asi 3 lety státní cenu za překladatelské dílo. A teď teda ten potlesk, takový potlesk, ale jaksi jemný a galantní, protože tenhle ten francouzský řád něco znamená, zaznívá znova. A prosím tě, jaký to je vlastně dostat takhle po sobě takhle významné ocenění? Jako já vím, že tahle otázka je dost strašná, ale nemůžeš se divit, že se ptá? Já se nedivím, tak je to radost a rozhodně to bylo něco, co člověk vůbec nečekal, protože doopravdy ne. Jo. Já překládám, jak jistě víš, Selina především a to je pro Francouze, tak jako pro ostatní, dost kontroverzní autor a tak prostě jako překladatelům takových autorů se nedávají většinou řády. A takže když jsem ho dostala, tak jsem, nebo když mi napsali, že mě ho Francie dává, tak to bylo doopravdy radost nejenom pro mě, ale taky radost pro toho Selina. Já právě vím, že tenhle ten řád se uděluje v počtu několika set kusů maximálně. Na světě, no. No, šetří se s tím, je to něco. A tohle mě velice zaujalo. Louis Ferdinand Selin, já to samozřejmě špatně vysvětlím. Správně. Patřím k těm, kterým učaroval. Tenhle ten autor je prostě pro mě gigant. Je to prostě věc velice ohromně silná a úžasná. Samozřejmě to není autor pro každého. Ve své době byl neuvěřitelně slavný, skandálně slavný. Podařilo se mu vlastně tu dobu po prvním vydání tou slávou dát dál překročit. Putovali za ním beatníci na Montmartre v 60. letech a tak dál. Dodnes jeho jméno pořád rezonuje. A mě právě zajímá tenhle moment, protože on je bohužel spojený s tím antisemitismem, o čemž se prostě dá dlouze vykládat. Ale to, že Francie vlastně oceňuje tebe a tím prostřednictvím oceňuje i jeho, to mi připadá jako významný. A především jeho, ano. Je v tom určitá statečnost francouzská, řekl bych. Je v tom statečnost, je v tom jako uznání, že je to jedinečný a velký a převratný autor. Oni vůbec nezastírají jeho temné stránky, ale oni ocenili vlastně umění a literaturu. A co se týká umění a literatury, tak ten Selin je doopravdy obrovský člověk. A mně tohle přijde zvláštní, vlastně mě to napadá až teď, že v době, řekněme, politické korektnosti, v době, kdy jakékoliv obvinění, nebo téměř kdy obvinění může dráhu umělkyně nebo umělce poškodit nebo zničit,
tak zrovna takováhle slina, takováhle pohana jako obvinění z antisemitismu, tak to vlastně Francouzům nevadilo a ten řád ti dali. To mi připadá zvlášť v dnešní době velice odvážný a statečný čin, čím už se jakoby opakuju. Ale to samozřejmě si tě chci zeptat, nakolik i dnes ve Francii Céline je čtený autor? Nebo je to hodně, hodně. Pokud mohu posoudit, tak já se samozřejmě stýkám tam s lidmi, kteří čtou. A ti, kteří čtou, tak ho minimálně četli a minimálně dokážou o něm si povídat se mnou. Čili nejsou úplně neznalí Céline. A shodou okolností třeba Kulturní rada francouzský, který tu je teď a asi bude končit bohužel, tak ten už když přijel, tak vlastně si se mnou povídal o Célinovi a má ho velmi rád a vůbec to nezastíral. Proč by to měl člověk zastírat, když ta literatura je nádherná? A já mám ještě takový ten, copak všichni čteme, nebo známe Danta a staráme se o to, co dělal Dante v té své době, komu ubližoval. Vůbec se o to nestaráme. Čteme Danta a teď prostě čteme Céline. Určitě, já si ale zároveň myslím, že číst Céline bylo obtížné vlastně v každé době. Vždycky. A v dnešní době, dnes určitě, pro četbu jsou nejvýhodnější věci jasné, srozumitelné, rychlé. Ty jsi někde zmínila například i filmovou řeč. Ty, která si přeložila asi 300 nebo já nevím kolik set filmů. No. Byly tam díla Godarda, byly tam díla Viscontiho, Felliniho. Vlastně to nejúžasnější. Tak sama mluvíš o tom, že ten jazyk filmový se nějak splošťuje, zjednodušuje, jestli tomu rozumím. Až moc, ano. Ano, je to tak. Je to tak. Já jsem kdysi nemohla přeložit film bez slovníku, protože jsem si zjišťovala jako všechny významy a niance daného slova. A teď skutečně k přeložení filmu většinou jsou výjimky, ale vůbec nepotřebuju slovník. To prostě a to není tím, že bych si rozšířila zásobu slovní. Já se dívám třeba, když překládám Céline, tak se dívám na jako obyčejná slova, která dávno znám, ale on je používá v takových kontextech, že jsou jiná. A proto já se dívám pořád do slovníku, jak je to prostě z kontexty toho příslušného slova. Když to u těch scénářů dnešních, to je tak jasné a tak ložené, ty repliky vlastně jsou jenom dvojího druhu. Buď je hovorová, nebo spisovná a pak ještě občas je velmi knižní, ale to je málo kdy, ale jinak nějaká práce s rovinami jazykovými tam skoro vůbec není. To už vlastně mizí. Proto taky si myslím, že číst Céline dnes je daleko něco ještě nesnadnějšího než možná v době, kdy vyšel a kdy působil jako šokantně, že dnes je těch zdrojů šoků a úleků daleko víc, ale to já se jenom snažím se tě znovu zeptat, že ty už jsi ještě na to odpovídala. Tady ukazuju knihu, kterou přeložil Zaorálek, Cesta do hluby noci. Ano, Jaroslav Zaorálek. To je úžasné i vydání z roku 1937. Já ho kdysi dostal od básníka Krchovského. Aha, no jo. Výměnou za lustr. A tady je vlastně překlad tvůj, Cesta na konec noci. Ano. Já myslím, že pro moji jakoby generaci ta Cesta do hluby noci je tak vpálený erb, to máme prostě v sobě, že
tady to pro mnohé bude nezvyklé, cesta na konec noci. Ale já ti chci říct, že já jsem to zhltnul. A já jsem tu knihu, která vyšla v tvém novém překladu, měl pocit, že ji čtu poprvé. Že mi vlastně takové šupiny z očí mizely. A ty archaické věci, které jsem měl strašně rád tady, Sarabanda, Magořin a tak dále, takový ty sérinovský povyky, tak se mi to hrozně líbilo. A já ti jen poprosím, abys ještě nám něco o tom řekla, že ta práce musela být těžká, monstrózní, nedokážu si to představit. Já ti řeknu, proč je tu také rozdíl. Jo? A ten rozdíl je úplně logický, protože cesta nakonec, nebo do hlubin noci, říkejme tomu, jak chceme, je první román Selinův vydaný vůbec. Čili pro Zaorálka to byla prvotina vlastně neznámého autora, která ho tak strašně nadchla a inspirovala ho. A Jaroslav Zaorálek, jak se ví, celkem to je známo, on se při překládání inspiroval a on si tam třeba přidával, nebo to je dvojí přístup. On z toho dělal úžasnou českou knihu a tak moc ho to inspirovalo, že tam prostě aniž bys nějak přemýšlel o tom, že třeba ten Selin by to nechtěl přidávat tam. Kdežto já jsem to překládala v době, kdy už jednak celé dílo Selinovo vyšlo, bylo završeno, už to byl známý autor a hlavně já jsem předtím přeložila až na jednu všechny ostatní romány jeho. Takže já jsem ve svém překládání došla až na konec. Čili když jsem se vrátila k tomu prvnímu románu, tak já jsem už poznala v originále, co je jeho erbovní věc, kterou si udrží až na konec, ale to ten Jaroslav Zaorálek nemohl vědět. Jo. Čili a navíc já jsem o tom velmi uvažovala a vlastně, když si přečteš konec, výraz na konec něčeho, je tam, ten se tam tolikrát opakuje a jako přesně být teda obu, jo, na konci, na konec, a myslím, že to končí, nakonec aby už všechno, byl konec. Aby už byl pokoj. Pokoj. Ve významu jo, konec, jo. Ať už je konec, no, ať už a to skončí. Kdežto, to prostě skvělá odpovídá. No. Když se podíváš do toho Zaorálkova překladu, on v té knize samozřejmě to obu nakonec překládá nakonec. A ten název byl daný předtím, než on začal překládat, podle mě, protože z korespondence nakladatelství já vím, že po něm chtěli název prostě hned a dělat nějakou čtenářskou kampaň. A on prostě vymyslel nádherný název, ale pak, když to překládal, tak najednou se ukázal. Ten název je jaksi básničtější. Je básničtější, ano. Ale tu vidím, právě, že ten tvůj je vlastně přesnější, aby se odpovídal. Ten je přesný. A já prostě vím, že ty obrovskou energii si věnovala Selinovi a dál mu ji věnuješ. Ale stejně by mě zajímalo, jaký byl tvůj první náraz? Kde ty jsi vlastně tohohle autora poznala? Četla jsi ho poprvé česky nebo francouzsky? Já jsem ho poprvé četla česky, pochopitelně tu Zaorálkovu cestu. A já jsem ho četla velmi pozdě. Já jsem ho četla až na fakultě, protože na fakultě, kde jsem studovala francouzskou literaturu, najednou jsem nějak slyšela, že ten Selin je nechtěný autor a že se o něm učit nebudeme. No tak samozřejmě v těch letech první, co člověk a teď jsem zjistila, jak je to úžasný. A tak jsem si vzala tu druhou knihu taky jaksi česky a pak už nic nebylo. A pak jsem prostě zjistila, že už v češtině nic jiného není. No tak jsem si už na fakultě zkoušela něco překládat a
Zjistila jsem, že ta moje francouzština na to tenkrát ještě moc nestačila, no tak jsem čekala a tak dále a tak dále. A potom převratu v 89. jsem i hned začala pracovat nějak na tom, aby se to změnilo. A bylo nás víc, kteří jsme to hned... No, mě zajímá jedna věc. Ty jsi překladatelka i Milana Kundery. A vlastně tu tuším, že to je 17. svazek z Atlantisu, Slavnost bezvýznamnosti, si přeložila nedávno, to vyšlo. Před rokem, no tak to je nedávno. To je nedávno, dobře. A já jsem jenom, mě zaujalo, vlastně, když jsem zjistil, že právě Milan Kundera podpořil vydávání Sélina u nás už, ano, jako dávno. Ano. A to mě velice zaujalo, přišlo ohromně od toho Milana Kundery jako vynikající gesto, protože připadá mi, že ti dva jako literáti jsou snad antipodi, nebo je to, že to je úplně jiný, možná se pletu. Jsou a nejsou, protože Selin má jako tlusté knihy, i Milan Kundera teď je má čím dál tenčí, ale ať se to nezdá, tak ten Selin byl také velmi pečlivý v tom, jak komponoval svoje psaní. Já bych právě řekl Kundera. To není spontánní. Kundera, že byl konstruktér a inženýr a prostě vědomá stavba, ale Sélin bych řekl spontánní typ, chrlič, šílenec. Je to jinak. Milan Kundera v mých očích je jako spisovatel doktus, poučený. On píše eseje, píše je o spisovatelích a zabývá se i teoreticky romány. Takže se to zdá, že on je takhle potom jakoby spřádá i ty své romány. Ale když si přečteš jeho eseje o románech, tak vlastně zjistíš, že on si vybírá autory, kteří píší tak, jak on tomu věří, čili kombinují jako esej s příběhem nebo zamyšlení s příběhem. Já teď nechci. Kdežto Selin, co já vím, tak ten o jiných spisovatelích nepsal. On je četl a byl velmi jako sečtělý. Občas nějakého zmíní, ale bokem. A on věnoval celou energii psaní. A ačkoliv se stavěl do té role, že to vlastně chrlí a že je k tomu puzen a že kéž by psát nemusel, tak on to tak pečlivě komponoval. Taky tak pečlivě. A on byl jako pro něj byl důležitý styl. U Milana Kundery je důležitá přesnost jazyka. Já při tom prvním překladu jsem zjistila, jak on je úžasně přesný. To, když jsem ho četla jenom jako čtenář, tak mě to nenapadlo do té míry, v jaké jsem na to přišla potom, když jsem překládala tu Slavnost. No a Selin ten s takovouhle přesností komponoval takovou tu rádoby mluvenou řeč, ale to tak vůbec není. On to nechrlil, no. On to pečlivě, tak jako ty to děláš. Ne, jo? Přesně tohle říkal Hrabal, že lidi si naivně myslí, že on zaznamená, co lidi říkají v hospodě. Ne, Hrabal. Já každý jsem dokonce... musí ten jazyk vynalézt. No vždyť taky, já jsem o tom jakoby dokonce psala někde, že než jsem začala překládat Cestu, tak jsem si přečetla různé verze jedné Hrabalovy prózy, aby zjistila, jak on šel v té hovorovosti a tak dále a tak dále. On šel opačně než Selin, ale rozhodně mě to strašně poučilo. Ale Selina uznával a uctíval velice, a znal. Velice, velice, když to...
A já jsem úplně šťastný, že vlastně díky tobě patřím k těm, kteří k tomuhle velkému autorovi mají přístup. A moc si děkuju, že ty jsi přišla k nám, i přesto, že máš těžce zraněnou ruku. Snad už se to hojí. Samozřejmě hojí, to jsou takové jenom časné věci. Tak děkuju. Děkuju moc za pozvání a ahoj. Děkujem.